Důkazem toho, že společenský život člověka nekončí s odchodem do důchodu, je zcela naplněný sál kulturního domu v Branticích. Společenský večer pro občany starší 60 let pořádá obec Brantice již po několikáté. Tato akce se těší stále větší a větší oblibě. Příležitost se pobavit, setkat se s přáteli a se známými využívají pravidelně občané Radimi a Brantic a také seniori z družební obce Sedliště. Kromě kulturního programu připravili organizátoři pro návštěvníky letos navíc výstavu ručních prací pod názvem Šikovné ruce našich seniorů. Sešly se zde výrobky různého druhu a různých materiálů. Pro tvůrce, kteří zde byli přítomní, byl zájem a obdiv okukujících milým oceněním jejich aktivity, píle a dovednosti. Pro ostatní byly výrobky a výrobní techniky inspirací pro trávení svého volného času. A co nás na dnešní akci čeká? Pan starosta úvodem všechny přítomné přivítal a popřál všem pěknou zábavu. Potom jsme se společně přenesli do pohádky Šípková růženka. Co všechno můžete zažít na obyčejné návštěvě hradu či zámku, nám předvedly děti ze základní školy Brantice. Já jsem ta sluníčka prvá, ze srdce přihodím. Ať tvoje zdraví trvá, od teďka do smrti. Jsem tu i já, bába z mokřin, kterou jste nezvali. Smůlu vám přimíchám do křtin, štěstíčko zakalím. Až budeš růžičko v květu, ostrý ten planetě, v té chvíli dám světu, stane se to v létě. Každý den mládenec udatně útočí na prales šípkový zámecké úbočí. Zotva však není dácha padla přemůže, na báze zaseknou princovi do kůže. Trní ho oblétá, zraňuje do krve, vše zní tak ještě jednou zaslouží pořádný potlesk. Hádej, hádej, kam pak půjdem dnes? Čeká na nás pohádkový les. Dopak by se už kabal, budem ještě to chudá. Děti, které mají rády hudbu, tanec a zpěv, jsou všude. Tyto děti k nám přijeli se svými pedagogy z dětského domova v Lichnově, aby nám ukázali, čím se ve svém volném čase zabývají a co je baví. Ochrana.
zafúkané. Zafúkané, zafúkané, kolem mňa všetko je zafúkané. Zafúkané, zafúkané, kolem mňa všetko je zafúkané. Takže ještě já bych chtěl taky jednou poděkovat za krásné vystoupení dětí z dětského domova z Lichnova a chtěl bych tady mezi náma přivítat paní ředitelku Lukyšovou, aby si přišla pro takovou pěknou kytičku, že ty svoje děti učí krásným věcem a je to krása, že můžou tyto děti vystupovat mezi náma. Slechu i tanci nás bude po celý večer provázet malá slovácká dechová hudba Cyrilka. V příjemném prostředí a ve společnosti milých lidí čas velmi rychle ubíhá. Lidé se sešli, pobavili se, sdělili si svoje radosti i starosti, tak jak je život přináší. Nám nezbývá, než na závěr všem popřát hlavně pevné zdraví a optimismus do dalších let. Pozor, Franto, už se to bere. Pozor, mojom nohti volu. Zeber žádnou. Na to, ne? A dívej se na tu, na fotografii. Na tu našu Tarinu. Na Tarinsku nedělu. Franto, budeš v kině.